Ale nikdo odpověď nezná. A my, kteří ji známe, víme, jakou velkou chybu král udělal a jaký slib porušil. Jestli se vám měl něco připomenout, že jste měl koupit ty boty na vysokém podpatku. Jestli se vám málo něco připomenout, mělo si taky s těmi slibili boty na vysokém podpatku. No, to bylo něco jiného. Ne, obu. Přemýšlí král, tak vrátí kapesník do kapsy a nešťastně vzdychne. Ach, je to na mě moc. Královna právě převzala od kovy svou holčičku a uložila ji do kolebky vedle trůnu. A v tom se na opačném konci katedrály otevřely velké dveře a dovnitř proniklo nebeské světlo. Udivený dav se rozstupuje a do chrámu tiše jedna za druhou bez potřeby kroku, jako by pluli nízko nad zemí, vstupují sudičky. Uhněte se lidi, uhněte se trošičku. Co pak sudičky do vínku? Já jsem ta sudička prvá, ze srdce přejdi, ať tvoje zdraví trvá, od teďka do smrti. 8 trubačů, mezi nimiž prošla sudička, až ke kolébce, teď zatroubí. Dvořané v lavicích obřadně prokleknou s kapesníkem na srdci a zpívají. To je ta sudička prvá, se srdce přejdí, ať tvoje zdraví trvá, od teďka do smrti. Ke kolebce přistupuje druhá sudička a přidrží svou dlaň nad dítětem. Já jsem ta sudička druhá, která ti přeje, buď krásná jako duha, co bývá po dešti. To je ta sudička druhá, která ti zavěští, buď krásná jako duha, co bývá po dešti. Po druhé sudičce má přijít třetí, to dá rozum. Však už také vykročila. Než se sem však dostane, zvedne se z té levice jakási postava, zahalená v plášti. Jak se ženě v kolebce zůstává za ní na dlažbě mokrá stopa a několik sklonitých žab. Když jí spadne kápě, poznáme v ní bábu s mokřím. Jsem tu i já, bába, hoře, kterou jste nezvali. Smůlu vám přinikám do křtin. Štěstíčko zakalí. Král bledý jako stěna, vytáhne kapesník a nechápe, jak mohl na svůj slib zapomenout. Ale už je pozdě. S výčitkou se otočí na své ráce, ale ti pokrčí rameny, neboť o jeho slibu nevěděl. Až bude družičko v květu, ostrý trn v odnetě, tu chvíli dáš bohem světu, stane se to v létě. Královna, děšená tímto zlým proroctvím, vezme dítě z kolebky a skryje ho v náručí. No, ustup ty hrůzo. Ještě je sudíč. Vera je mocná, když je chodička. Bozí rodiče znají, že to bolí. Ale no ne! Strašeného šepotu a dohadování. Zhromáždění se uklidí
oči z naději vysínáte. Ubožní rodiče zlatí, bude to boletí, nezemře, bude však splátí, po celé století. Po celé století. Zpráva o tak dlouhém spánku je zlá, ale to, že děvčátku nehrozí smrt, je dobré. Všichni jsou dojati. Královna náhle pocítí, že k jejím slzám na tváři přibyla ještě jedna cizí. Pohledne z hůru a spatří, že celý dětský sbor na kůru pláče a slzy padají na královskou rodinu. Ale třetí sluníčka ještě neskončila. K životu vrátit se může, jen kdyby... Poslední sudička udělala vše, co bylo v jejich silách. A tiše, bez potřeby kroku, vyšla z šera chrámu do denního jasu a v něm se rozplynula. Když se na zámku s těch nešťastných tím zpamatovali, vzali rozum do hrsti a začali přemýšlet. Jestli by se proti té předpovědi bávit, mokří nedalo něco udělat. Král byl sice z paměti na štíru, ale hloupý nebyl. A tak ho napadlo, že by měl růženku před tím nebezpečným bodnutím ochránit. A hned celému dvoru poradil, jak na to. Slyšte lidi, ke spánku ji donutí. Do prstu. A všichni se dali do díla, co mělo ostrý hrot, muselo vlit. Ze zámeckých hrozeb odstranili veškeré paroly, zůstali tam jen sobí, čupiny, ropatka. Taky meče, které se skřížily nad krvem, odnesli do hladomoru. Stráže dostali rozkaz, aby si zaoblili špičky na svých halapatkách. Závěcí šmarmelám zakázali jehdy a plétací dráty. Povoleno bylo jen háčko. Král udělal pořádek i v kuchyni. Špičaté nože a vidličky šly do beden, u stolu se jedlo jen lžící. A potom král s královnou vyrazili do zahrady. Musíme být opatrní. Vymíčíme všechno trní, spálíme ho na ohni, že dítě se nebodní. Vysekejte, kdo co může, vše to píchá, hlavně růže. Spálíme to na ohni, jen se dítě nebodní. Také lidi v pořádě, že jsem se čekl, že své zahrad a zahrady vstoupal jim a do ohňu padaly náruče trní. A tu růženka proklouzla dveřmi ven a vykročila do zahrady. Skřivan
který střepotal křídly vysoko na modrém nebi, se rychlým pádem jako kamen snesl níž a svou naléhavou ptačí řeči, jako by chtěl zítku varovat. Ale ona té řeči nerozuměla. Byla šťastná, že se může sama svobodně projít místy, kde ještě nebyla. A tu zahlédla v temném okénku hradní věže neznámou tvář. Ale co to je uviděla, ta tvář zmizela. To bylo divné. Růženka se vydala po točitých schodech z hůru ke věži. Zaviněla to zvědavost, že jednou vešla do komory, které se skrývá cizí host a zapřed vlastní rozhovory. Štěvánovi se podařilo probudit krále, který si po obědě zdřínul. Vletěl až do jeho komnaty a hlásil nebezpečí. Ale rádcové se ho snažili vyhnat oknem ven. I na stůl vylezli, jenže ptáček létal až u stropu, kam na něj nemohli dosáhnout. A dál zoufale pokřikoval. Když Růženka otevřela pod skřípající dveře, nahlédla do věžní komory. Patřila tam zhrbenou ženu, tak zalévá na okný. Co tu staženku děláte? Vás já jsem nikdy neviděla. Takovou typu jako. Vám já bych vám uměla. Jak se jmenuje? Jako ty, by si tu dostala polkovi. To je už Růženka poslouchala. Sáhni se na ní. Auto bolí. Běda. Růženka se dotkla z konku. Na osmu, který zranil, se zaleskla kapka krve a hned se zmenšila. Jako by rostlina nasála. A její bílý květ se tou krví zbarvil do růžova. Stařenka se škodolivě zasmála, jako když zakráká brána. A když shodila šáty, bylo jisté, kdo to je. Bába hnotří. Tak se zpět zasvítila. Však jsem ti to slíbila!